Dobrý. Dobrý večer. Tak jak vidíte, nejsem sama, to je Lukáš a Anička. A doufám, že nám odpustíte, že máme sebou papíry, protože to, co chceme říct, máme na to strašně málo času. A úplně bychom to asi z patra nedali. Takže, Mini Plzeň, ten první obrázek, už jste prošvihli, kecám moc dlouho. Tohle je parta dětí, která letos v červnu, byli tam i Lukáš a Anička, společně s náma plánovala, jak by město dětí mohlo vypadat. Je to vlastně hra, kdy děti se sejdou na nějakém prostoru, který je rozdělený do příček, a už tak možná ne tak rychle, a chodí do práce, studují, vydělávají herní peníze, mají volební právo, prostě si řídí to město sami. Tak, a tady možná by si mohla říct, jak to vypadalo, když jste plánovali. Tak první den jsme si vystavili město jako takové, že jsme si z lepenky udělali vlastně náčrt našeho městečka na zem a vlastně rozhodli jsme se, co v něm je a co v něm budeme dělat. V našem městě byl třeba hřbitov a hasiči. Pak jsme si z kartonu vyřezali věci, které jsme každé potřebovali. Zboží, housky, hadici, notebooky. Nejdřív jsme si věci vyměňovali, ale pak jsme si vyřezali taky peníze, ale bylo jich málo. No a tady vidíte ještě báječnou věc, já do toho vstoupím. Druhý den s dětma jsme navštívili experty, byli jsme na plzeňské radnici, tady vidíte, že děti měly možnost sedět přímo na místě, kde sedí vedení města. Mluvili se zastupitelem města Plzně o tom, jak se město řídí, a ostatní děti byly v jiných místech Plzně, s experty se radili, a pak jsme si vyprávěli, co jsme zažili, a společně jsme přemýšleli a dohadovali se, jaká základní pravidla pro Plzeň chceme. Někdy se muselo i hlasovat, jako třeba teď. A poslední den jsme ve skupinách rozpracovali naše návrhy. Tady vidíte model skupiny architektů. Měli jsme tam třeba poštu, kino, radnici, ale také různé zastávky. Skupina ekonomů se věnovala návrhu bankovek. Dohodli jsme se, že naše měna se bude jmenovat MPK. Takhle to znamená mini plzeňská koruna. Tady vlevo vidíte návrhy bankovek a vpravo nominální hodnoty plus ještě nějaký ty blbinky a počty. Skupina politiků zase sepsala návrhy pravidel pro zřízení a pracovní podmínky města. Vymysleli jsme třeba také volby starosty, jestli se třeba bude volit jednou týdně nebo dvakrát týdně. Tak můžeme když tak další snímy. Ten začátek byl strašně rychle a teď je to takový dlouhý. Jo, super. Tři dny jsme plánovali v Plzni 32 dětí a završili jsme to v obřadní síni plzeňské radnice, která nám byla městem propůjčena, první dětskou tiskovou konferencí, kde děti představili to, jak si svoje město dětí oni představují, a dali vlastně nám, dospělým, zadání, aby jsme věděli, kde se asi jako sejdeme, protože my máme taky plán. A ten plán máme z Mnichova. Těm 32 dětem jsme nabídli, že těm, kterým je víc než 12 let, ať s námi jedou do Mnichova, kde to celý před 35 lety vzniklo, tenhle ten koncept. A tohle je parta těch 6 dětí. 3 kluci, 3 holky, viděli jste tam Aničku, Lukáše, a tohle už jsou oni naši velvyslanci, diplomaté v Mnichově. Tak tady vidíte naše velvyslanecké střídání, kde vyráběli jsme si různé věci pamětní, ale taky jsme si vyzkoušeli různou práci. Tady vidíte skupinu pekařů, jste viděli. A já jsem třeba pracovala v Amfitu, to bylo vlastně takové sportovní centrum. A já jsem tam vyřizávala nápis, který do teď nevím, k čemu sloužil. Jo, dobře. A tohle je fotka slavnostního zájemní provozu našeho velvyslanectví. Vlastně jsme napsali a dětskými pošťáky nechali doručit 60 pozvánek. Viděli jste tady primátorku Mnichova, byla vpravo, naše tlumočníky, a naše velvyslanectví nabízelo různé služby a pracovní místa, třeba jste mohli být naše sekretářka, nebo jste nám mohli pomáhat vyrábět školy. A tohle je náš diplomatický úspěch. Podepsali jsme už ani nevíme s kým partnerství Miny Mnichova a ještě neexistující Miny Plzni. To se jim tak nevidí, že? Nechodili jsme jen do práce, ale také jsme studovali. Filip, který tady s námi dnes není, byl z nás první, který získal plnoprávné občanství. To znamená, získal volební právo, ale protože volby ten týden už proběhly, tak volit nemohl. No, byl trošku smutný, ale udělal si normální řidičák a potom jít na autobus.
Tak a ten začátek jsme strašně prosvištěli, představte si to tak, jako kdyby jsme byli teď, navezli sem takovýhle příčky a vznikly by prostě instituce, které známe všichni z reálního světa. Takhle funguje ten koncept města dětí, už je to 35 let, co teda vzniknul v Mnichově. Má tam i venkovní část, protože děti jsou úplně šílení, když můžou stavět vlastní město vlastníma rukama, takže tam ve venkovních částech opravdu během 3 týdnů vzniká vlastní nové město. A my jsme se inspirovali Mnichovem, spolupracujeme s různými městy, které jsou nejblíž a připravujeme tenhle ten projekt v rámci Evropského hlavního města kultury příští rok v Plzni. Pro 600 dětí denně, zdarma, bude tam strašně moc věcí, hledáme každou dobrou ruku a duši, která se k nám chce připojit. Budou tam děti nejenom z Plzně, ale i z plzeňského kraje, tak jako Anička je z Nýřan, Lukáš je z Plzeňce. Očekáváme děti ze zahraničí a oni dva jsou důkazem toho, že strávili týden v Mnichově, ačkoliv nemluví úplně plně německy, ale rukama. Kdybyste třeba přijel někdo prostě nějaký Němec nebo Angličan k nám, tak by se určitě domluvil, protože my bychom mu k tomu nějak pomohli. Ruce, nohy a tak. Jestli máte děti a chcete jim o tom říct, 18.10. pokračuje další plánovací dílna a jinak víc se o nás dovíte na Mini Plzeň. Děkujeme za pozvání.